První poločase jsme hráli z hlubokého bloku. Mysleli jsme si, že se budeme dostávat více do breakových situací. Nějaký tam byly, ale nebylo jich tolik, co bych si představoval. Soupeř docela dobře kombinoval. Bylo to takový šance na obou stranách. Nevyužitý, dlouho se hrálo bez gólu. Potom tady vlastně dvakrát po soupeřově levý straně nám utek Marek Buc, jednou gole dal, po druhý krásně nahrál před bránu. Čas 2-0, tak do druhé půlky asi ještě přidat něco, udržet a vyhrát, a nepodařilo se. Druhá půlka, vlastně soupeř nás začal napadat a tím pádem my jsme se asi zastrašili a prohráli jsme si tím zápas, že jsme nehráli to, co měli, to jsme si řekli v kabině. Já jsem hrdý na náš mančaft, že prostě to nezabalili a i přes nepříznivý výsledek, který byl dlouho, tak jsme tam dokázali ten gól dát, který soupeře myslím načal, a pak už se nám podařilo takovou tou euforii zvítězit. My jsme se měli určitě bodovat, nebo chtěli jsme bodovat, víme o tom, že Hodonín zatím žádný bod nezískal, ale víme taky, že to není vůbec lehký soupeř, že má právě ve svém středu šikovný hráč, jako je třeba zrovna Marek Buc. A takže jsme jeli s pokorou sem, s tím, že to nebudou žádný lehký tři body, a o to jsme radši, že se to povedlo a že na tu dlouhou cestu zpátky ty body vezeme. Poločase jsme měli dát víc než dva góly a v druhém poločase nám podle mě postupně odcházely síly a absolutně jsme rezignovali na hru, co jsme chtěli hrát. Prostě individuální takové chyby, jsme nechtěli pouštět soupeře do breaku, tak jich měl 20 za druhý poločas. Jako netaktický, že odběhneme ze hřiště, když soupeř má balón, že se nezapřeme v osobních soubojích, to, že prostě vymýšlíme v situacích, kde vymýšlet nemáme, tak ale to se ukazuje prostě neskušenost toho týmu. V tom týmu prostě není nikdo, kdo hrál někdy ligu, takže prostě tak to je a to je prostě zatím realita. Dneska to bylo lepší, než to bylo v Budějovicích, ale ten tým v podstatě, když vemu, tak po sportovní cestě byl pátý v druhé lize. No a ten stejný tým teď prostě bojuje v lize, no tak to je ten obraz.